Ahoj, vítejte u nového videa na kanále Svět šipek a dneska se podíváme na šipky od firmy Redragon, a to na šipky Redragon Snakebite Copper Fusion 21 gramů Steel Tip. Tak pojďme na to. Tyto šipky mi zapůjčili kluci od Daby, takže děkuju za zapůjčení tohoto recenzního kusu. Určitě na Daby mrkněte, mají tam velký výběr, skvělé ceny. A pokud byste měli zájem o tento konkrétní recenzní kus, který mám já, tak mrkněte do popisku a v popisku najdete informace, jak se k tomuto kusu dostat. Stačí jenom napsat klukům do Daby, že byste chtěli přímo tento kus a dostanete 10% slevu. Tak pojďme na video. Zde můžete vidět krabičku Snakebite Peter Wright Double World Champion. Musím říct, že Redragon ty krabičky dělá fakt krásný. Můžeme vidět Petra s trofejí, průřez na šipku, informace o šipce, logo Redragon, match weight. Ze zadní strany poté další Petrova fotka s trofejí, nějaké informace o šipce a tak dále. Redragon balení se otvírají takhle do boku, takže si to krásně otevřeme a můžeme vidět složené šipky s násadkou a snakebiteový černo-zlaté letky. Pojďme se podívat na close-up look, kde si řekneme všechno o těžišti, váze, ceně a tak dále. Zde již můžete vidět šipku v close-up looku, můžete vidět, že se jedná o straight barrel o délce 50,8 mm, průměru 6,2 mm, což znamená, že se jedná o relativně tenký barrel, který nemusí určitě sedět všem. Šipka je osazena 26 mm zlatým hrotem Short Ace Nitrotech násadkami, z nich na jedné straně je Nitrotech logo, na druhé straně Snakebite logo, aby to byly opravdu Snakebiteové šipky. Barel má velmi krátký zahnutý nos, poté multi-ring drážkování zhruba do této části, což znamená zhruba do poloviny šipky. Potom jsou dva mikroringy, dva silnější, zlaté, potom opět tři multi-ring drážky, dvě silnější a poté zase dvě tenčí. Šipka dělá celkově takový dvě sekce, ve kterých se to drží. Jedna je tady tam mezi těmi zlatými ringy a zbytek tady té přední části. Pocitově budete mít ve všech místech relativně stejný grip. Není úplně žádný rozdíl v tom, jestli to držíte tady nebo tady. Pocitově je to furt úplně stejný. Je to tak zhruba 5 z 8, 5 z 10 grip. Tyhle ty šipky váží 21,23 gramů, 21,25 gramů a 21,23 gramů, což znamená dvě setiny match weight. Daby udává váhu barelu 21,2, což je vlastně přesně to samé, co jsem naměřil já. Šipky u Daby najdete za cenu 1890 korun, což je necelých 74 euro. Zde již můžete vidět těžiště barelu a těžiště přeloženého setupu a zde těžiště s short, intermediate, medium násadkou. Pojďme se již přesunout k terči na samotnou hru. Jsme u terče, nebudeme hrát dneska s originálním setupem, protože nechci poškodit novému majiteli násadky a letky. Dneska jsem si tam dal násadky Mission Force 90 Intermediate Gradient Black a zbytek setupu je originální, dáme klasicky 3 hody na rozházení, poté nějaký kriketový čísla, nějaký zavření a závěr. Tyhle šipky jsou velmi tenoučký, mají myslím si, že jenom 6,2, pokud si pamatuju dobře. A na mě jsou hodně tenký, pokud máte nějaký širší ruce, nebo jste prostě většího vzrůstu, tak asi to nebude nic moc pro vás. Je to fakt tenoučký, nejsem na to moc zvyklý, ale zkusíme to. Ještě dáme ještě tři. Tak. A jdeme na kriketový čísla, skoro by se mělo objevit někde pode mnou a let's go! Byla tak blbá šipka ta první, že už prostě s tím nešlo nic moc dělat. Jeden bod.
Pojďme na devatenáctky. Tři body, takže máme čtyři. Pojďme 18. Jeden bod, pět. Fakt tenoučky, ty šipky lítají dobře, dobře se držej, příjemný pocit, žádný ostrý řezání, ale fakt jsou tenoučky. Teď jsem samozřejmě zapomněl, kolik máme bodů. 6 asi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, asi 6, plus minus, si to samozřejmě vidíte. A 2 body, takže asi 8 teď. Pojďme na 15, zkusíme to nějak zachránit. Jeden bod. Takže nevím, kolik vyšlo bodů, ale ty každopádně píšeme do tabulky. Tabulku můžete vidět právě teď. A pojďme to zkusit dát ještě jednou. Dneska teda zavření hrát nebudeme, protože toto musíme zlepšit. Čtyři body. Tři body je 7. Osmnáctky. S tím mám poslední dobou velký problém. 2 body 10. Blbost 9, pardon, 9 bodů. Jeden bod na 17, takže 10. Už teď jsme na to líp. A 5 je 15. A 15. 1, 2, 3. 18 bodů. Vidíte, že toho umím zahrát i trošku líp. Každopádně toto není tabulkový test, takže toto mám tak pro srandu. Dáme si 3 hody na střed, zase klasicky, kolik hodíme bodů a pak závěr. Nula. Ještě, že tady mám ten koberec. Šipky jsou v excelním stavu. Mně se fakt ty šipky líbí, příjemně se držej, lítají rovně, ale prostě jsou tenoučky a nevím, nějak se s tím jakoby necítím dobře. Samozřejmě nula zatím. Aspoň jeden ten střed by to chtěl. A aspoň jeden dostaneme. Tak jo, tohle by bylo všechno k dnešnímu videu a šipkám Red Dragon Snake by Peter Wright Copper Fusion 21 gramů. Dejte mi vědět, co na tyto šipky říkáte, dejte mi vědět, co říkáte na Peterovu aktuální formu, či spíš neformu. A já se na vás brzo budu těšit u dalšího videa. Ahoj!